Jestli právě vybíráte kávovar na kapsle, pak jste tu správně. S výběrem vám opět poradí expert na přípravu kávy, Roberto Trevisan, kterého znáte už z našich předchozích dílů o kávovarech. Co si myslíte o kávovarech na kapsle? Tak je určitě nejvíc rozšířený systém. Hlavní je ten se vrátíme na ten limuzín, skutečně skoro limuzín jako na to automatický kávovar, kde podstatně nepotřebuji dělat to nic, nemusím namlít, nemusím nic dělat, nemusím porcovat, nemusím lisovat, nemusím dělat to nic, je to všechno dělané místo mě. Každopádně bych doporučil moment, tak je to doma nebo kanceláře, potřebuji dělat jenom ty 2-3 pár kafí denně. Hodně dneska si myslí lidi, se to vevnitř se to kafe, jak je nebo není. Ale v podstatě ty firmy, které nabízí ty kapse, mají širší sortiment kapse, různý intenzita, silný a kuti. A doporučím určitě lejdat mezi ty asortimenty různý kuti. Nebáte se koupit jedno, druhý, třetí, čtvrtý. A vyzkoušíte a každopádně to prostě to nezastaví nejenom na jeden typ. Kromě toho má většina kapslových kávovarů možnost se přizpůsobit velikosti vašeho šálku. Vedle nastavení velikosti šálku můžete najít kávovar na kapsle, u kterého si sami nastavíte množství vody při výrobě kávy. Přesto bychom doporučili používat množství, pro které je kapsle určena. Některé kávovary ještě disponují praktickými vlastnostmi, jako je automatické vypnutí nebo odkapávací nádobka. Zakoupit se ale dá i kávovar, který můžete ovládat prostřednictvím mobilní aplikace přes Bluetooth. Co se týká klak, na ty většina otázka, kamarádi mi se ptají, hele, jsou tak malý, v podstatě ten klak, parametry, asi ten tvůj kávovar profesionální, má větší klak a tak dál. Ne. Co jsem zjistil já, co si myslím já, každý kávovar má svůj klak, ke má být. A pokud se rozhodnu pro jedno kávovar nebo druhý kávovar, nejlépe se nechá předvádět. Chci koupit, ukazte mě, jak funguje, ochutnám a moment, kdy to funguje jedno, tyhle, to je parádně, protože jak kutná jedno kapsle, kutná další milion kapsle. Mají tyto kávovary i nějaké nevýhody? Nevýhoda je, že nemůžu koupit sypaný kafe. Nemůžu, kamarád má pražírna, praží kafe, jeho kafe je asi těžký se dostat do můj zavřený systém, protože to balení kapse určuje jaká určitá technologie, určité podmínky, které menší pražička to nemá. Když menší pražička nemá, to může zůstat jako nevýhoda. A máte nějakou radu na závěr pro naše diváky? Pokud máte rádi kafe, nebojte se, vyberte kávovar, který vám vyhovuje nejvíc, od limuzín nebo sporták. Půjštěte to do kafe, které máte rádi, úplně libovolně. Pokud nikdo jste slyšeli, že má pít 3 nebo 6 kafí denně, klidně já si myslím, můj názor, pustíte se klidně víc, pokud vám víc nedělá, vám dá radost, pustíte se klidně víc, vůbec jako fakt kafe je to dobrá věc, pokud je kvalitní a je kvalitně připravená, tak fakt pustíte to kafe úplně bez problému. Nám nezbývá, než se s vámi rozloučit, doufáme, že jsme vám pomohli při výběru vašeho kávovaru, ať už jste se rozhodli pro automatický, kapslový nebo třeba pákový. Určitě nám dejte vědět, jaký jste si vybrali a my se s vámi uvidíme někdy příště. Tak bene, arrivederci, ciao.